Takže čau, já jsem Jenka a dneska tady máme první vlogmas, vlastně je 7. Ale já jsem neměla jako vůbec čas točit ty posledních 6 dnů vlogmasu, takže já to dám vlastně na YouTube a vůbec to jmenovat vlastně 7. vlogmas, ale jak vlastně to bude na mém kanále první vlogmas, ale prostě bude to 7. a budu pokračovat dál a dál a dál. No vlastně teďkon už nemám co natáčet, teda jako tohle z tohohle dne, protože je večer. No ne, večer je tam nějak, počkejte, já vám to ukážu. Omlouvám se, že teď tady šustí, ale jsou tady tašky. Nějak takhle, je trošičku víc, no nějak takhle prostě, no. A je nějak 4, 3, nevím, ne 3, ne, 4, 5, půl pátý, nevím, tak nějak. A právě proto nevím, jestli budu natáčet celýho dne. Ale fakt se vám omlouvám, že jsem hodně dlouho nenatáčela a tak můžeme jít prostě do pokoje a uvidíte mýho pejsenka. Počkejte, tady je Čenda. Čauky, tady. Paráda. A mohli bychom si třeba s Čendou projít, ale já nevím. Já napíšu asi Luci, 27, její kanál máte v popisku, ale nevím, jestli funguje furt. A jestli bychom se třeba nešli projít na let, nebo tak nějak, takže zatím ahoj. Tady je zase vypnout. Čau. S vlogmasem pokračujeme. Nevím, jestli mě slyšíte, já jsem tam když tak dolů titulky. A právě jedu na pedagody. Za Luci, jak jsem říkala, že když tak budeme něco dotočit, aby ten vlogmas nebyl tak nudný. A hlavně jakoby budu ty videa muset dávat k sobě, protože já to dělám po částích, právě že. Vypadám jak creeper, já to vím, ale nechci být nemocná. Tady já se strašně bojím, že mi ten iPhone spadne, já se ho chytím radši takhle, že se strašně bojím, že mi ten iPhone spadne, takže já se vám ozvu, až budu prostě dole, takže ahoj. Takže jsem tu zpátky, možná mě nevidíte, protože jsem tady pod lampou. Je tma. Ale asi se vám ozvu až dole, protože cestu natáčet nebudu a strašně se bojím, že třeba tady někdo bude, ale fakt se, že moc mě nevidíte. Teď jsem na doprovodě Didi. Strašně se bojím těch aut. Teď to vidíte. Právě jak creepo no tak. Že se s a čapky. Já vám musím říct, neboj. Ty vole, já jsem se lekla. Musím vám říct takový krátký today story. Ne jako today story, ale prostě můj story o Bogu. Prostě jsem teď měla okolo popelní, jestli jako ty pojďte třeba popelní se na sklo a takový. Teď je auto, počkejte. Trošku se bojím. No dobrý. Prostě jsem jela a jenom ty popelnice byla ženská. Já jsem myslela, že to je nějaký chlap. Měla tam prostě pytle a tak vedle ní prostě stalo dítě, ne? Já jsem myslela, že to je nějaká panenka. Vůnu se začalo hejbat. Do prdele, já jsem měla takovej strach. Nebo ne celkem tvář, jestli už to vidíte. Já jsem se tak lekla, ty vole, to vůbec. A mám červený tváře. No prostě, čau. Takže jsme na konci tohohle vlogu, já doufám, že se vám tohle video líbilo, já se jenom omlouvám za to, že prostě že jsem tohohle dne prostě jak nenatáčela, neměla jsem prostě čas, měla jsem času dost, ale prostě jsem to začala natáčet nějak ve 4 nebo tak a potom jsem šla ven, tam mám taky pár záběrů, jenom ani ne na tom ledu, ale prostě tak. Ani mám záběr jako s kamarádkama, protože ty nechtěli se točit a tak. A hlavně prostě už byl večer, no. Ale zítra bude další vlogmas, vyjde nějaké zase večer, budu to vydávat večer, protože to stříhám a potom to vlastně dávám na YouTube. A takže tak, takže já doufám, že se vám video líbilo, jo, a ještě se omlouvám za to, jak jsem červená, přišla jsem zvenku, tady se topí. Takže já doufám, že se vám vlogmas líbil, mějte se hezky a ahoj.